Tady. Ano. To je tvoje všechno. To je všechno tvoje, mamo, jo? A tak přemýšlíme se do Španělska. Hrajte oči hodře, ale málo.
2000
Denise. Na zdraví. Na zdraví. Děkujem. Děkujem. Je tady Orladíka Bratranec, který dává 2000. Děkujem. Chris Roma, který ho vítám tady. Vítám Veranek, který dává 6000. Děkujeme. Velký počkatel. Ano. 2000. Tady dává 2000. Děkuji. A bratranec Roman je to těžký podnikatel a dává 3000. Děkuji. Na zdraví. Takže oddalení maminka tchyně Ladíkovi přispívá 3200 muzikantů. Děkuji. Od Evy Tomáš, kamarád, náš kamarád dává 2000. Děkuji. Takže to je od Alžběty Berek, švagr, my mu říkáme Polivka. Ona zná dobře, takže dává 3000. Jirko, máš to mě, jo? Jirko si to rozdáme. Šunes? Jirko si to rozdáme. Takže tady toto bych chtěl oznámit, toto je teta Vlasta od Ladíka. Teta a dává 1000 korun. Děkujeme. Na zdraví. Takže kamarádka Renata dává 1000 korun. Děkuje. Teta od Romany dává maminka 1000 korun. Děkujem. Toto je Zdeněk Kučík. Kamarád Ladíka dává 2000. Děkujem. Toto je kamarádka, dává 14 let, děkuji. Na zdraví. Od Ivana, teta Jitka dává 3000. Děkuji. Ano, dobří kamarádi. Od Ladíka. Pepa. Renata, tu se vám neviděl. Já jsem furt tady. Přesně tak. Dává 2000. Děkuji. Jara, švagr. Ze svou maminkou 6000. Dává 6000. Děkujeme. A zdraví. Milé hosti, dovolte mi pár slov pro malou Růženku, ať to má věčnou památku, já jí přeji od srdce. Hodně zdraví, štěstí, ať jí pánviček opatruje na každém jejím kroku. Každý krok, co udělá v životě, ať je šťastný, zdravý,
a ať prostě co udělá, ať si všechno splní v každém vztazí. Děkuji. Přesně tak, to bylo od srdce. Od Jarka, přesně. Teta. Od Areny dává 3000. Děkuji. Michala je tady. Od Areny sestřenice dává 1800. Děkuji. Je tady Fana Streda. Ano. Háže 3000. Děkuji. Simona, to je sestřenica, dává 2000. Taky děkujeme. Ano, tady je sestřenice Darina. O Darini. 200 muzikantů a 2000. Božece, děkuji. A teď je tady Mirek, je to velká návštěva, on přijel až Ostravy, dává 2000, děkujeme. Ano. No já si myslím. Je tady teta Mila, on tady mi. Dává 2000. A 200 muzikantů. Děkujeme, 200 muzikantů. Děkuji. Ale tu číme samku dneska. A nám půjeme pět na půl. Ty jsi škutra, ty jsi škutra. Dobrý, dobrý. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví, Božence. A pijavy. Božence. Tak. Děkujeme. A je tady, jak ho známe, Mirek. Předívka polivka. A přísnímá, on zapomněl 200 muzikantů. Za to mu děkuje. Ano. Potom si to dáme spolu. Já to o tom vím. Pojď se, myslím na to. Takže toto je Míša Bratranec. Odladníka 2000 dává. Děkujeme za to. Tady teta Monika dává jeden, dva, tři tisíce. Děkujeme. Na zdraví. Ladí švagr od Jary dává 3000. Děkujeme. Pokud se někdo zdržel, může sám přijít. Nebudem se zloubit. Ale on to odločíme. Moment, ty tady přichází, vidím. Honzík, to je bratranec, on je dobrý DJ. On dobře tancuje, my ho známe. Výborně. Dává Božence 3000. Na Boženku. Na zdraví, bratranec. Děkuji. On je dobrý tanečník. Já to říkám. Takže pokud by měl někdo zájem o repety. Takže pozor, teďka tady bude velká show. A je tady tatínek od Ladíka, to znamená Ladia Mako, který vyspívá. Nevím ještě kolik, nevím. Já jsem to ještě nepočítal, ještě to ani nevidím. Je to tady 9000. Bomba! Děkujeme, Laďo. Za to spolu ještě se napijeme, protože toto nemá ještě konec. Jo? Laďo. Bacha, nezapopej, dobrý, máš to hodně.
Takže pozor, je tady Ivan, ten bratrán je z Ladíka. A nemůžu. Aha, Ivan, trošku jenom. Který přispívá 2000. Děkuji. Ivane, máš to? Ivane, kapisová. Pokud je to všechno, děkujeme, že se přispěli všichni, božence. Podívej se na něho. Na něho, jeď kamerou na něho. Ale teď jeď na tamto. Romane, myslíš zemrý? Otec. Ty kopie, co? Máš rech. Řekni na rovinu. Máš rech. Že? Děkujeme všem a chtěli bychom, abyste se všichni, co jste tady, baví až do rána, protože my nechceme, aby to končilo. Michala bych poprosil o skladbičku. Kolik se vybralo?
Vybralo se 99 tisíc. Děkujem. Díky všem. A poprosím všechny na plac.
Only you have to make it clear.
Thank you.
Senki más,
és mindent elmondom. Hogyha nagyon akarod, füledben megsúgom, az, hogy a szívem is csak téged vár, s tudod, nem kell rajtad kívül senki más. Nem kell a pénzed, csak a szíved és a tisztességed. Kérlek, ítsd meg, hogy ezt érzem, nélküled nem élek. Gyere, kérlek, légy mellettem, így nem mondtam mindent. Gyere, érezd, amit érzek, nélküled nem élek. Kélek, és meg, hogy ezt érzem, nélküled nem élek. Gyere, kélek, légy mellettem, mert a szívem vár, s nem kell rajtad kívül senki más. Kélek, és meg, hogy a szívem nélküled nem élek. Gyere, érezd, amit érzek, még nem mondtam mindent. Veled lépek, hogyha kérek, bármit megteszek érted. Arra kélek, légy mellettem, mert a szívem vár, s nem kell rajtad kívül senki más. Gyere vele, és mindent elmondom, hogyha nagyon akarod, füledben megsúgom, az, hogy a szívem is csak téged vár, s tudod, nem kell rajtad kívül senki más. És mindent elmondom, hogyha nagyon akarod, füledben megsúgom, az, hogy a szívem is csak téged vár, tudom, nem kell rajtad kívül senki más. Mert kérlek, értsd meg, hogy a szívem nélküled nem élek.